Čau lidi, já jsem Pirit a vítám vás u nového herního videa, kde se podíváme v jedné hře, jmenuje se to Swap Slim. Nevím, jak jsem na tuhle hru přišel, ale zkusím toho, protože je to hororovka. A uvidíme, co to bude, už to teď trošku zní divně ty zvuky a dost se bojím. Takže musím, že dám single player. Wow, dobrý. Podlí hrobě natáčím hru s webkou. No, počkat. Zatím jako, že nic, v pohodě, dobrý. Ta voda je dost rála. Není dost rála. Nevím, jestli mi to tam vlastně. Já si jo. To se baví stromy nebo co? Proč jsem to zapínal jenom? Kam teď? Kde je bučka? Ty si se jisté brince, z čeho se poseru. Tak, vypínám hru. A? Tam je něco. Tam budem. To je oheň? Protože vždycky bývá, že když je oheň, tak tam něco. What the fuck? Asi stopit nemám, no. Haló? Je tu někdo? To jsou nějaký pomeranče, takže nějaký pomerančové. Nebo i když práte jinak. Míčky? What the fuck? Shrek Finishment Paris. Už teď se bojím, rychle pryč. Já už se bojím teď. A kdybyste viděli, mě neslzí oči tím, že chci brečet, jenom prostě mám problémy s očima. To ne tím, že bych se bál a chtěl brečet z toho. Jenom mě prostě slzí v oči, protože mám nemocný. Kurva Shrek? What the f... Kurva, on jde po nás. Kurva, rychle pryč, vole Shrek. A já? Kde? On jde po nás, vole, on jde po nás. Utop se, hajzle. Kurva, pryč, rychle pryč. Ty vole! On mě dostane, já se bojím. A prostě nejde babuchce. Čo si cheater, nebo čo? Ty jako tady budeš čekat, vole? Já už vím, co jsme to sbírali, sbírali jsme cibule. To by dávalo smysl. Šreku, já tu nejsem, vole. Hey now, you're a rockstar. Aha. A jo, ta sukrte, to vypadá jak ta Šreková bouda úplně. Počkej, takhle. Úplně přesně. A jo. Takže zkusíme to. No, a cibule tady. No ty vole, Shreky jsou nové Shreky. Bože, jak jsem to nemohl vědět. Jsou úplně kreten, vole. Prostě nebyl. Takže do vody neskákat. Utíkat rychle pryč. A někam tam daleko, kde ten Shrek není.
protože to je cheater. Je to cheater, jo, bacha na to. Se na vás podívá, začítá na mobil. Nebo na YouTube. Takže sbíráme cibule. Jo, to je ta scénka ze Šreka. Cibule mají vrstvy. Zlobzy mají vrstvy. Už je ti to jasný? Chápeš to? Jsme jako cibule. To vidíte. Šerka. Zatím budeme dvě, což je super, ale bude to toho Šerka. Který přijde jako velký pedofil. Kurva! Pryč! Utíkej. Je ten cheater za námi, ty vole, on fakt za námi. Zasraný cheater polsky. Nic proti Polákům. Chajda. Široková chajda. Zasraný, vole. Vole, já chci cibuli. Ty vole, on je furt za námi. Ty vole, a ty běhej. Nevím, proč tohle vůbec natáčím, či to vůbec retardovaná úplně hra, ale spírat cibule, jde po vás Šrek. A k tomu, nemáte se takovou schovat třeba ve Slenderově, to by to se dá, tak. Či to musím třeba k tomu hajzlovi dostat pryč. Ne, nemám šanci, upálit se nebudu nechávat. Tady byla nějaká cesta, kam. Bez taky, že nás... Cibula. Oslík! Bez tak, že teplé hajzl bude po nás, dost tak. Sadím se po 20 korun, že půjde o nás. No, tam tady hrozně. O ne, ne, tady, to je obrácky. Ani se dodačí. Jo, dobře jo. Oh, hustý. Takže jsem to dal, takže se mu dá zdrhnout takhle. Takže máme 3 z 8, to je špatný. Držobu. Takže potřebujeme se někdo dostat na druhou stranu. Proč mě to nenapadlo dřív tam jít, ty vole? Tady, kdyby jsme byla jedna cibulka, není? A? To je cheater. Myslím, čurák je bude přes kopec, vole, jako cheater. Tak si ho dal. Vždyť už je tady. Vždyť ani nechodí, vždyť jenom prostě. What the fuck? Prostě tahle hra nemá logiku. Jakože má sbírat cibulky, vole, na sklizeň. Mě nevohybeš. Vzpomněl jsem jednu scénku právě, že s tím mafií jedničky. Mi se běžná rutina. A to mi prostě půjde zabíjí, jak to řekne ten chlápek, ten jak zdrá svůj pezma v tom motelu prej. Mě nevohybeš. Jo, říkám to dobře, jo. Tam je honí brk, jde nám vyhonit PR-ko. Pojď nám vyhonit PR-ko, ale pojď, no, jsem nehonil. Ne, že bych já, ale ten chlápek. Ty vole, jestli to dneska vydám, počkat dneska, zítra, jako zítra v neděli, takhle to myslím. Tak se uvidíte, to uvidí, tak jsem, že teď jenom video, který bude takový můj názor na Ice Bucket Challenge, jsem chtěl říct. Na Ice Bucket, oh, tam je cipulka. Ice Bucket Challenge. Už se kouše za nami. Hi everybody and welcome to the Shrek in the Swamp Karaoke Dance Party. I'm gonna take things down a little bit with my impression. Do it, boy!
Pitě, pitě. Ej vole, konečně hra, kde se sbírám všechny věci. Ty vole, víš, že bych dal 8 osmy, tak GG vole a dám si pentu. Já si prdná, ale pentu si nejedná. Obec, takže to bude... Teď to říkám, vole. Oh my god, já to dám, vole. Prosím, ať to dám, prosím, prosím, prosím. You're a rock star. Drop it! Já už to hrát nebudu. Já už to fakt hrát nebudu, protože... Nebudu. A ne, fakt nebrečím. Fakt nebrečím. Jo, je to krátký video, a tak já se s vámi budu loučit. Děkuji, že jste se podívali na tohle video a jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, komentář, jakože komentář a odběr, to je tady dole, to vidíte, takže tady dole. Takže děkuji a zatím čau.